Takže nazdar lidi, tady vás mám do našeho nového pořadu, kterého vás jsem sliboval. Je to pořad, který se jmenuje Módy do Minecraftu, tipy a triky módy do Minecraftu, asi tak nějak. Jsem ze studia MC Farming Studio a zdravím vás u módu Genetical. Asi to říkám dobře, je to, že můžete křížit nějaké různé živočichy, strašně se mi ten mod líbí, můžete tam si s tím fakt vyhrát. Já zkusím vzít takto DNA pavouka, zmíchat s prasetem, nejde, s ovcí, s chicken, ne, to bude ze zombuněm. Vezmu DNA to blbičku. Zkusíme třeba s kostů, s creeperem, a máme s creeperem. My to potřebujeme nabrat víc. Nabereme. Protože tak. Vlastně nabrali jsme si třeba 4 DNA. A to je také moje pro. A nabrali jsme si 4 DNA. A teď všechny dáme sem a vyjde nám Spider Creep DNA. Je dobré, že nám to uchová ty stříkačky. A jak vykraftíme spawnovací vejce? Dáme takto ty DNA, uděláme tohle. Já to hodím tady do mé laboratoře a jej domů. Co nám to vyšlo? Takový to pavouk s creeperem, který se točí a jsou jak pomatení. Do tohoto modu si můžete hrát na super šílence, nějaké doktory, sklávu, všechno nejde křížit, to nevezmem, zkusím ještě tuto krávu, nejde, asi jenom 2 zvířata, tak jsme si nabrali zase chicken cow, DNA nám vyšla a teď vykraftíme si zase vejce. Jaké jiné než chicken cow. Co nám vyjde? Létající kráva, no to je super. To je úplný pro. Takže já mám tady věci. Teď ještě bychom si mohli zkusit jenom kosti vezmeme. Tebe nemůžu vzít. Nevím, jestli všetci mobové, jestli jdu. Jak to blbne? Já jsem se o ten mod nějak moc nezajímal. Spíš takže jako to jenom natočím. Do toho mého pořadu první díl. A zase to jako nevím, čím je to dobré. Ten mod. Můžete si hrát na super šílence. Co nám vyjde teď? To samé, co nám vyšlo předtím. No jo, zkusíme ovcu. Jiný jde vyjde na prasete. Skřížíme to ze slepice. Jaj. A bam. Tak. Co nám teď vyjde? Vyjde nám chicken prase. Ježiš, co to je? Toto zkusíme tutorova. To jsem nechtěl. Za dropy. Buchnu do kravě. Budeme se zdržovat, bombát, kuře, bombát kuře. Vybuchovající, jo. Teď jsem nějak viděl, že největší sranda asi v tomto modu je, což se mi fakt líbí, je, vezmeme si zombie, skřížíme to s pavoučkem.
Fukushima na hadr prostě. Toto je podle mě největší sranda zombie, který když vás bude naháňat, všichni by se mu radši vyhnuli. To je jaká armáda. Tak raketomety, když mají. Takže asi ty vajíčka vyhážu. Teď si ukážeme samotný crafting. Tady jsem se jenom tak načrtl. To je stříkačky. Potřebujeme na to, je to docela drahá záležitost. Železnou cihli dáme takhle. A většinu děláme po 4. Podle toho, jak to chceme. Mně to přijde dobré, že se nám ty stříkačky vracejí. Tak, to máme ty stříkačky. Teď. No, teď už vlastně nic. Tady máme třeba různé vajíčka, se můžeme podívat. Co to je? Spuk. To nevím, co je, radši se do toho... tož to je paráda. To jsme viděli. Asi všecky. Toto je asi jediné, co jde, teď si jdu po mně. Takže tohle by bylo k tomuhle módu všechno. A teď na instalaci. Takže přejdeme k instalaci. Stáhneme si tuhle složku, odkaz dám do popisu. A do vyhledavače, do startu si napíšeme procento a pp data procento enter a otevřeme složku .minecraft. Potom otevřeme složku bin a podle toho, v čem to otevíráte, já to otevírám ve WinRAR archiv. Můžete to otevírat i v 7zipu a dál už nevím. Teď si otevřeme ten mod. Tak tady už víte, že třeba mám tu many items. Teď kliknu, pokud to chci mít rychle shiftem, jdu dole a přehodím to tam. OK. Mod mám nainstalovaný a toho je vše. Ze studia MC Farming Studio se s vámi loučí Marant a těším se s vámi u dalšího dílu našeho pořadu. Takže